pojďme. To se mi nemohli říct, že se tady taky dohodí. Myslel, že to víš? Tomáši, bičku! Prečit! Ale vadí to, žádný! Kolko, Tome! Kdo jiný, když ne, když na sebe začne krát a chodí pod takem jenom? Nemá držet hubu náhodou. Ještě jdeme. Letos to nedostaneš v životě. No, pusto se mi to Najde! Jo. Jondro, pojď znova! Hlavu nahoru! Kolik to je? Vidím jenom tu jedničku. No taky právě. Hej! To neměl!